2000, to je 7 korun a 15 haléřů. 30 centů amerických. Hmm. 40 voltů. Super kvalita, píšou. Takže zdarec, sranec, zdravím všechny cestovatele. Vítám vás u dalšího cenového speciálu. Nacházím se v Paraguaji, ve státě Paraguaj, v hlavním městě Asunción. A tenhle stát je známý tím, že je to takový vidlákov Jižní Ameriky. Já jsem se vždycky hrozně chtěl, ale teď, když jsem tady, tak jsem takovej trošku přecestovalej, cítím to, takže nemám tady na to moc čas ani náladu. Ze stejného důvodu jsem třeba nejel Honduras a tohle, protože radši to pojedu někdy, když budu prostě se na to cítit, než abych si očkrt zemi, že jsem ji viděl a čau. To nic nemění na tom, že tady pár dní strávím. Chtěl bych tady udělat nějaký urbex v hlavním městě. No a chtěl bych prostě tu zemi tak trošku poznat. A vy můžete ji poznat se mnou. Od toho tady vlastně dělám tenhle ten pořad. Měl jsem si vlastně, no, neumím pracovat s vlasema. Budu to mít takhle jako... Nevím kdo. Ale tohle bude takový cenový speciál plus tak trošku kulturní speciál. A řeknu vám, co z hlavy vím o této zemi. Že je tady přibližně 7 milionů lidí. Tady v tom městě žije něco přes 500 000. A já jsem vždycky čet na internetu, že to je nejchudší země v Jižní Americe a jako představoval jsem si to jako větší vidlákov, něco jako Bolívie. Jenže ty žebříčky vždycky jsou podle jiných ukazatelů, nebo to dělají nějaký dementi, to jako když napíšete nejlevnější země na světě, tak vám tam vyběhnou úplný chujoviny, tam vyběhnou turistické místa a napíšou vám k tomu, že to je levný, přitom to vlastně vůbec není pravda. No a tady to bude podobný, protože jsem koukal na jiný žebříček a tam už to jako nebylo nejchudší. Každopádně zatím to tu tak nepůsobí, jako je to vidlákov, už jsem to tady trošku projel. A je to úplná placka, nejvyšší kopec tady má asi 800 metrů, myslím. A jinak je to totální, vlastně jedna velká placka, víc na východě je to takový suchý pouště, tam jsou jenom Indoši. Víc na západě to je obydlený, ale furt je to jenom placka, kde se pasou krávy a tak. Aspoň to jsem zjistil. Další zajímavost je taková, že přesto je ranec drog. Hlavně marihuany a kokainu. Tím je to docela známý tady. Je to taková transitní země. Nemá přístup k moři, takže se to používá jenom jako takový prostředníček. No, mělo by tady být relativně levno, ale uvidíme. Já už jsem tady nějakou dobu, jenže já jsem byl na hranicích s Brazílií a to bylo víceméně tam vůbec není hranice, takže to bylo něco jako Brazílie. To prostě nevíte, jestli jste v Brazílii nebo vlastně v Paraguaji. Takže tak. Takže se podíváme na to, co tady mají za měnu. Co tady mají za měnu? Tady držím v ruce 500 000. 500 000. Paraguajských guarani. Což je asi 1800 korun, tuším. 1 koruna je 270 guarani. Tak to je. Takže docela zajímavá měna. Tady to je 10 000. Tady to je 5 000. A tohle jsou 2 000. Nevím, myslím si, že nejvyšší bankovka je 100 000. Na hranicích šlo normálně platit těma brazilskými prachama. Takže tak. Tak to je. Já jsem se ubytoval v buržoázním ubytování přes Airbnb. Tady se můžete podívat. To je jenom jako kousek. Za rohem mám ještě ložnici a koupelnu. Protože jsem prostě se na to... Tam mám ještě harfu, když tak v rohu. Ukážu ještě harfu. Čo? Tady mám harfu a stálo to $14 na noc plus dementní poplatky Airbnb. Za 5 nocí jsem zaplatil něco málo přes $100, zaplatil jsem to z těch, z kreditu, co mám tady od vás od fanoušku, co jste si to zaregistrovali přes můj ten, co tady je dole, takže vy dostanete slevu a já pak můžu takhle bydlet a točit pro vás.
a nemusím za to nic platit. Takže, kdo jste to ještě neudělali, nebo to někdy chcete využít, je to tady dole. Jinak jsem čuměl na ubytování, žádný jako extra, že by to tu bylo levný. Bolívie je rozhodně levnější, co se týče ubytování. Já si myslím, že Bolívie bude levnější, co se týče všeho. Ale to uvidíme. Působí to tady rozhodně modernější než v Bolívii, všechno. Ale je to větší země, já vám ukážu ceny a něco tady v hlavním městě. Takže to je tak pro začátek všechno. Já si tady dopiju svůj čaj. Porobím něco na počítači a jdem na to. Tady to město nebo tohle místo je zajímavý tím, že to je historicky důležitý nějaký uzel železniční. Nejsem si přesně jistý proč. Každopádně jsem dostal doporučení a pak jsem hledal na internetu a psali, že to je muzeum, který se opravuje, ne tady přímo, ale tam o kus dál. Ale budou tady i nějaký místa, které se dají asi navštívit. Každopádně ta hlavní budova, tam jsou normálně dělníci, hrajou si tam se štětkou. Ale viděl jsem tady plot, který se dá přeskočit, takže tam půjdu. Na internetu psali, že se o to jako nestarají a že to je velká součást paraguajské historie, že by se o to měli lépe starat. Tamhle jsou další vagóny a ty byly upraveny jako normálně nějaký kanceláře nebo prostě nevím. Normálně tam prostě stály a byly funkční, každopádně jsou rozbitý. A tam nepůjdu, protože to není nic zajímavého. No a tady to jsou moje první... Tady první kroky. Celkem špína, ale taková... normální jihoamerická špína. Takže jsem překročil... Překročil jsem plot. Hlídač tu asi není. A bude to něco jako depozit. Depozit toho muzea, teda nevím, jestli tady je hlídač. Když tak si pokecáme, jsou tady v podstatě tři vagóny a jedna mašinka, no. Asi to není depozit, asi to byla součást, která je prostě zavřená. Ale já to tady trošku prohledám. Z hůru do budoucnosti. Prý je 6 hodin se na to narve. Je tady toho plná krabice. Kolik by se tam našlo, že bych to tam zálohoval. No tak aspoň něco zajímavého tu je. Tak tam hlídač byl, ale byl jako lenochod. Ani si neobtěžoval mi něco říct. Jsem na něj zamával, usmál jsem se a šel jsem pryč. Tady to je to hlavní muzeum a to je v rekonstrukci. Ale bylo to asi celkem ve své době slávy. Asi celkem pěkný. A tady to je náměstí... asi Paraguay, myslím, že tak se jmenuje. Místní empanadas a tohle bude asi párek. V těstíčku. Takováhle příjemná snídanovna. Tohle je asi nějaký známý barrio tady, protože se tam fotilo nějaký šikmovočka. Ale co jsem tady viděl, tereré, tady se pije hodně mate. A pak tereré, což je vlastně mate, který se vyrábí za studena. Já to ochutnal jednou a bylo to pěkně hnusný. Ale normální matečko si koupím na to teďko na set. Tady to je tak levný. Přišlo mi to levnější. No vlastně než v Chile, než v Argentině, to je jasný, no takže... Takže tak, ale... 3 kila matečka asi za... 150 nebo 200 korun. Možná toho nejlevnějšího, nevím, ale... Celkově to tu je prostě levný, no. A chlastají tu tady furt. Pořád, pořád. To tereré už nechci. Ale matečku si koupím. A to tereré prý vzniklo tak... Kouká mi do vloku, kurva. Že vojáci, když tady bojovali, tak neměli čas na to si to uvařit. Vodu, takže to pili studený a z toho to je vlastně prej tradice. To jsem se dozvěděl už v Brazílii teda. Tam to taky chlastají. Na hranicích. O, takže taková tradiční buzi ulice.
Takže jsem v supermarketu a jak jsem vás to učil, kvalitu země poznáte podle ceny čínských polívek. No, nic moc teda. Nejlevnější za... Takže takhle to je, no. Tady je moderní si do toho matečka jebat všelijaký příchutě takovýhle věci. Ale možná vy co nevíte, tak... Mate se jmenuje Cesmína Paraguajská. Tím pádem to je přímo tady lokální. Že tohle video jsem se jel pojat, rozhodl jsem se ho pojat trošku edukativně. Leze na mě nějaká choroba po dlouhý době, tyjo, fakt hodně po dlouhý době. Taková cestovní horečka. Nevím, mám nějakou zvýšenou teplotu a necítím se dobře. A co jsem vám chtěl říct tady o Paraguaji. Já jsem byl vždycky v kontaktu s jedním Litevcem, co tady žil, nebo nevím, odkud dělal Lotyš něco takového. Delší dobu, tak jsem mu psal, co mi tady doporučí, jako co je to zajímavého. A on říkal, hele, tady vůbec nic není. Já jsem byl chvíli v poušti a tak, a je to vlastně placka, a že sami Paraguajci říkají, nemáme ropu, nemáme moře, nemáme nic, ale jsme dobrý lidi. Takže že jsem tady byl hlavně kvůli lidem, to mi řekl on. Bavil jsem se s tou ženskou, co tady žije, co mi to pronajímá, a ta mi říkala, že se tu nejí pikantní jídlo kvůli tomu, že nemají moře. A já říkám, to je pěkná píčovina. Že kvůli tomu to asi nebude. Každopádně normálně v obchodě neměli pikantní. Jako nějaký omáčky a tak. Nebo jsem je aspoň nenašel, a mám ještě teda svoje. To je jen taková zajímavost. Já si myslím, že tady může být zajímavá ta oblast, ten Pantanal nahoře u řeky. Ta řeka se jmenuje Rio Paraguay a dá se po ní dojet až do Bolívie. Tak ta oblast, myslím, že by mohla být zajímavá. Ta poušť taky bude mít své kouzlo, ale ve výsledku fakt je to úplná placka. Já jsem to projel, tady ten západ. Pak jsou tady ty jezuitské nějaké stavby, to mě nezajímá, křesťanské svatby. Samozřejmě to můžete sledovat ptáky. Mám tady totiž letáky zrovna, že to tady vidím. Takže si nemyslete, že nejsem jako připravený. Fakt tady je hovno. Tady mám o ptácích, o těch jezuitských. Mám tady celou mapu, mám tady... Jako to je zajímavý, ty, to je ale i v Argentíně, i v Bolívii, no. Protože tady křesťané dělají z indiánů další mamrdy. Mě zrovna, já nevím, já už jsem viděl tolik takových historických věcí, že mě to prostě nezajímá. Ale chápu, že někoho to třeba zajímá. A jako ta, může mít, mně se líbí takový ty opuštěný, takový ty prdel cesty zvaný prdel, třeba Carretera Austral v Chile, tak tady to je zase ta cesta 9, to vede na hranice z Bolívii a to vede prostě pouští, kámoš tam stopoval ten, o kterým jsem mluvil, a to je prostě úplná prdel, tam nic nejezdí, tam jezdí teda autobusy, ale jinak tam není doprava, tam jenom žijou indiánský prostě skupiny, žádný velký města v podstatě, a pak tam jsou ještě co je zajímavé, že tady mají Němci svoje kolonie, kde normálně se furt mluví německy, takže se tam normálně hajluje, žerou se tam bratwursty, normálně, mají tam totem s Adolfem nebo s Angelou Merkel. To by taky mohlo být zajímavý. Já každopádně na to nemám čas, takže já teď pojedu jenom tady do toho, do Encarnacion, to se nazývá Perla jihu, protože tam jsou pěkný pláže u řeky, která se jmenuje Parana, což je ta... Tyhle jmenuje se tak. Myslím, že jo. To je ta řeka, kde je ta největší přehrada na světě, nebo s největším výkonem. A kde jsou ty Fossa Iguazu vodopády, no. A to vede až do Argentiny, tahle řeka. Tam já pojedu a tam tuď pojedu konečně už stopem do Buenos Aires. Jaký velké středně velké vejce? Kolik stojí vejce u nás doma v České republice? Ale i tady přemýšlím nad vašimi problémy. Koupil jsem si vejce a teď jsem počítal, kolik stojí. Na české koruny je to 2 koruny 80. Kolik stojí v Čechách vejce? Jsem tam dlouho nebyl. Co je zajímavý, tohle pivo je z Patagonie, přesně z argentinské části Patagonie. A tam je mnohem dražší než tady. Nejsem si jistý, kolik stálo teďkon, ale že to je docela takový srandovní. No. Tohle je výborný, oni dělají víc, a tohle jiný, oni mají ještě Patagon. V Patagonii jsou nejlepší piva. V Jižní Americe teda. Samozřejmě jinak jsou nejlepší doma. Tenhle hrneček stál 5600
Což je přesně 20 korun. Já piju radši maté z tohohle, takhle to jako není úplně správný, protože ten hrnek je moc velký na moje dávkování. Každopádně tady to chlastej. Mně chlastej do terere, já nevím. A tady to chlastej z takovejhlech. To je hrozně neprakticky. Jedna věc je, že se to z toho pak blbě vyjebává. To matečko. Nevím. Chtěl jsem vám natočit něco venku, ale... Nebo nechtěl, ale byl jsem venku. Ve městě se projít, ale jsem furt nějaký nachcípanej. Jinak pravý kobojové to ještě piju tady z toho. Ale podle mě to používají na to terere, na to studený. Ono to je jako fuk, ono se trápí z čehokoliv. No a to město... Nevím, není ničem extra zajímavý, no. Takže jsme v oddělení piva. Ceny si přepočítejte sami, nemám na to teď kapacitu. Ale podívám se spíš na sortiment. Tyhle Patagonia, hlavně ten lager mi nejvíc chutná, ale všechny jsou výborný. To jsou argentinský pivka. Argentinský piva. Tady jsou dobrý. Tohle jsou místní. Průměr. Pak tady mají Brahmu. Brazilská. Koronu, sračka. Heineken, sračka. Takže když to shrneme, tak tady mají vlastně sračky. Fernet Branco, na to se těším, ale dám si až v Argentíně. Takže jdeme vyzkoušet kvalitu a ceny místních služeb. Rozhodl jsem se, že se jdu nechat ze sebe takzvaně udělat čuráka. To už sice jsem, ale teď mi fouká do vlogu. Celkově celoživotně nerad chodím ke kadeřníkům a tady k těm pedikůrám a tohle. Ale zároveň mě prostě serou ty prosincový vedra, znáte to, ne? Prostě nemám rád dlouhý vlasy, protože se mi paří hlava. Dřív jsem to chvíli měl, bylo to jako super. Jedna věc je, že to je masný hned, to mi jako nevadí, ale nevím. No a druhá věc je, že se vám mi v tom paří hlava, prostě takže jdu do kadeřnictví, nebo do barbershopu, se tomu dneska říká. Našel jsem si ho na Google. A jdu říct, hele, ostříhejte mě nějak. Kdykoliv se nechám ostříhat, tak si pak připadám, že vypadám jako kokot. Takže už s tím počítám předem. Nechám se i tady oholit a tak. Protože zítra jdu na stopa a na stopa samozřejmě musíte být takový jako speciální. Ani ne moc čistý, ani ne moc špinavý. Musíte mít prostě svek. Takže uvidíme, kolik to bude stát. Samozřejmě ono to totiž je všude na světě, to jsem zjistil, máte různý druhy kadeřnictví. Někde vás odstříhají třeba za 20 a někde za 2000, ale nastříkají vám na hlavu ještě nějakou mrtku k tomu a hraje tam pěkná muzika a všichni se tam tváří hrozně důležitě. A ona se... Paní ze mě udělala chlapečka. Teda. Jsem teď mladší. A foto si uděláme. Jasně. Že už jsem krásně mladý, za mnou můžete vidět paraguajské vozidlo i paraguajský kostel, všechno v bílém. Byl jsem u paní barberterky, říkala mi, že to většinou jako nedělají ženský, že to dělají chlapi, že holí chlapi. A já říkám, a co, jako mě to je jedno. Ostříhala mě, oholila mě, udělala mi masáž hlavy. Řekla prý, že jsem vzadu plešatý, že se mám dělat masáž hlavy. A pak mě ještě natřela nějakým pudrem a stálo to 60 tisíc. Což je 215 korun v přepočtu. Řekla mi spousty různých informací, takže to fungovalo i jako taková turistická informace. Jako zas tak tolik mi toho neřekla, ale aspoň jsme si popovídali. Říkala, že je Argentinka, tak já říkám, tak proč teda nemluvíš jako Argentinka? A ona, protože tady žiju 25 let a ještě k tomu jsem se narodila na hranicích. Tak já říkám, to seš teda Argentinka, asi jako já Maďar.
No. Je tady úplně mrtvo, protože lidi tady v těchto končinách 8 chodí běhat a ve 12 chodí chlastat. A přes den jsou zalezlí, protože je teplo. Není zas takový teplo. Každopádně tady v podstatě není nic moc, tady je ta řeka. A tam se můžeme koupat, takže já se tam půjdu asi potom vykoupat, ale teď chci sehnat něco k žrádlu. Takže první seženu žrádlo, pak se půjdu vykoupat. Kadeřník 60 tisíc. Ale fakt si s tím dala práci, no. Vypadám krásně přesně, že jo? Napište mi do komentářů. Takže takový typický jídelní koutek. Fouká mi tady krásně do vlogu. Naprostá paráda. Se mě ta kadeřnice ptala, jako jak jsem tu zkusil jídlo. Tak říkám, co mi doporučí, jestli to je něco jako zajímavého. On říkal, paraguajské jídlo jsou sračky, mě to nechutná. No nic zajímavého tu není. Ale... tohle je oběd pro pořádný chlapy, vitamíny a minerály. To je barva, co? Piču, to se dělají prdel, ne? To je drsný. Paní říká, že jsem z Čech, že to je daleko. Já říkám, víš, kde to je, nevím, ale furt o tom slyším v televizi. Zeman je všude. Tady za to chce 20 tisíc. Je para eso, ¿cuánto quieres? Este es 25. Y esto 20. Eso es más caro de ese. ¿Y cómo? Ese es Palo Santo. Ah, eso es otro palo. Sí, Palo Santo, el palo pero ese... de Paraguay. Madera de la cherva. Ah, eso es madera de la cherva, es más mierda. Más malo. No, más bueno también es de la cherva. Es la cherva. Pero más barato. Y más barato. Palo Santo, este no hay luego. Ah, ok. No quiere que corte la madera. Pues le prey suate y ten. El árbol no quiere que corte. Ještě teda, když točím tady ten speciál o místní kultuře. Co jsem si tak uvědomil, tak tady chlastají tomaté ve velkým. To vidíte i v Argentině i tak, ale někde jsem to viděl takhle extrémně. Tady máte úplně týpka v kvádru, týpka, co má posraný kalhoty, ženskou úplně vymazlenou v podpatkách. A každý si nese prostě 2litrovou bandersku s vodou a chlastají maté. A nebo teda to tereré, to je to takový zajímavý to vidět. To je prostě jak feťáci, kdyby si nosili buchny sebou jako na ulici, tak oni si nosí bandasku na maté. Takže jsme u matéček. Věřím, že jsou tady určitě lidi, kteří to chlastají v Čechách. Tak tady budete nad těma cenama asi trošku plakat. Ale viděl jsem tady takový 5-kilový pytle. Nevím, já si teď nějaký chci koupit. Každopádně tohle myslím, že je argentinský, ne? Jo, tohle je argentinský. Oni jsou všude trošku jinačí, já se v tom zase tak neorientuju. Každopádně, abychom měli trošku představu, kdo na paraguajsky. Nebudu přepočítávat. Ale je to náročný. Tady ty cenovky. Podívejte, já tu mají takovou německou. To stojí třeba 9 tisíc. To znamená, že třeba 30 korun. Tak není to úplně nejvíc nejlevnější, ale... nevím, kolik to stojí u nás, fakt nevím. Tady je to samý 8200, půl kila. Tady to je podle mě tady takový nejtypičtější a nejlevnější matečko, co tady mají. Oni do toho míchají všelijaký příchutě, všelijaký sračky. Ale můžeme se podívat, že toho je fakt dost. Tady to už je s příchutěma různýma, tady to je třeba na hubnutí. Ale na to, že jsme v největším obchodáku, tak jsem tady to očekal i víc. Plus tady tohle jsou všechno příchutě, které si do toho můžete najebat. Myslím, že už jsem to ukazoval předtím. A já se tady teď nějaký vyberu v klidu. No, v Argentině se to chlastá taky. Tím pádem já zkusím tohleto. To je s mátou a s dalšíma bylinama. Používám podle své nové metodiky, tak jsou čínské polívky a sedmičky tady toho bomby. Tady to stojí 120 tisíc, což je... drž hubu! No vidíš, což je něco kolem 18 dolarů, tuším tak 18 dolarů a 40 centů, což je levnější než ve většině zemí. I na letištích to stojí třeba 23.
Tyjo, tak takovou nízkonákladovku jsem neviděl asi v žádný zemi. 2000 to je něco málo přes 7 korun. To je to nejlevnější, ale mají tady třeba za 4, další za 2. Za 3, za 3, 30. To je třeba 15 korun za placku, no. A to je placka 200 mil, ale celkem dobrý, a co krabičák. To už je 30 korun, tak to už zas tak slavný není. Já ve vínu se nevyznám, víno já nechlastám. A třeba Jäger 140 to bude tak přepočtu. Pičo, nevím, můžete si to přepočítat, kdo chcete. Ještě abych nějak tu pohánku dokouřil, teď jdu ochutnat to matečko. Neříkám, že tady v Paraguaji nic není, ani si to nemyslím, ale žádná úplně velká turistická zajímavost tady není, to je zcela jasný. Ale zároveň tady, nevím, no. Napište někdo, kdo jste tady byli a třeba se tady shledal něco zajímavého, tak třeba tady něco takového je. Ale myslím si, že Uruguay třeba bude zajímavější než tady. Každopádně tam ty indiánský komunity by mohly být pěkný i zajímavý a myslím si, že ten Pantanal tam taky by tam něco mohlo být. Je tady pár národních parků, nejvyšší kopec tu má asi 900 metrů. Já jsem toho za stolik neviděl, proto říkám to, co říkám, tady, teď a tady. Nejsou tady gringoši, třeba tady to je zrovna turistické místo kvůli tomu, že tady jsou pláže u řeky, no. Ale jinak to město nic zajímavého tu není. A to naproti, to už je zase moc obří. Tam taky nic zajímavého nebude. Celkově v Argentině ty velké města, nevím, Buenos Aires je prej zajímavý. To se uvidí. Každopádně jsem se tady pořídil tady tu věc. Takže tak. Tohle je můj názor na Uruguay, Paraguay. Vrázím se tady tak na večer. A co jsem si uvědomil, tak mě to napadlo. Čím víc jdete na jich v Jižní Americe, tím větší sračky dostanete k jídlu. Fakt. Tady jídlo vůbec není, furt jenom burgery, pizza. Nic zajímavého. Argentina tam mají výborný hovězí, ale to je tak všechno, co tam mají, aspoň co jsem teda zatím tam teda zažil. A Chile, to je škoda slov. Zatímco Peru, Ekvádor, Kolumbie, i ta Venezuela, tam se dá žrát. Tady fakt nic. A dneska paní kadeřnice mi říkala, že fakt to jídlo tady taky není dobrý. A to tady, že je 25 let. Takže já se půjdu podívat tamhle k vánočnímu stromečku. A tím ukončím svoje krátké putování po této zemi. Opravdu jsem to tady čekal jako větší vidlákov. Ono hlavně ty pohraniční města, oni jsou hrozně ovlivněný. Tady žije 7 milionů lidí a vlastně většina jich žije na hranicích. A podle toho to taky vypadá. Nevím. Každopádně jdu k tomu vánočnímu stromku, svítí na mě slunko. 7 hodin a paří tady slunko. Zajímavý. A už se přesouvám zítra do Argentiny. Tamhle po tom mostě. Zrovna dneska mi psal někdo na Facebooku, co má dělat, když tam má výstupní razítko z toho. Vstupní razítko do Paraguaje. Co má dělat, když je na letišti? A já říkám, to nevím, to by mě taky zajímalo, řekni mi, co si udělal. Protože oni jeli autobusem a nikdo jim na hranicích nezastavil a tuším, že jeli přímo tudy. Takže já zítra zodpovědně si samozřejmě půjdu pro razítko. Uvidím ještě, jak pojedu, ale tam mezi jenom je právě městská hromadná doprava. A ta samozřejmě bez tak to projede, takže musíte vystoupit, nastoupit do dalšího. A oni se nezeptali. No a ten autobus jim ujel. Hovno ujel. Prostě dojeli do toho a nemají výstupní razítko z Argentiny a vstupní do Paraguaje, no. Takže uvidíme, jak to vyřeší, ale myslím, že to vyřeší, že buď zaplatí nějakou pokutu menší, anebo je deportujou, nebo je zavřou do vězení, což pochybuju. A nebo jim tam prostě dají to razítko, nějak to diplomaticky vyřeší. Tady je ten vánoční stromeček.
Není to nádhera. Není to nádhera, ten stromeček. Svítí mi to tady do ksichtu. A tamhle to město, to je Posadas. On je celkem velký, to Posadas. Já osobně tam nechci strávit dílek. Pár minut. Hned pojedu busem na benzínku a z benzínky pojedu stopem. To je můj plán. Z benzínky pojedu stopem Ruta 14, čistých 1000 km. Čistých 1000 km, takový poslední stop. Vlastně pak ještě si dám v Uruguay. V Argentině jsem je nespoval nikdy moc dobře. Takže uvidíme, uvidíme. Oholil jsem se kvůli tomu, abych vypadal jako seriózně. Takže si koupím mačetu. A bude, takže zatím.